Doktore, nedívej se na nás, my pep s krátkou. Ahoj. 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 Takže čau, dnes lidi, tady je tatínek a Barunka. Čus, bus, autobus. A my vás vítáme u dalšího pokračování ze hry Roblox. A... Co ty auto tam to bylo? Tady je? Co, proč ta plbenou? Tady jezdí mega auta a dneska si zahrajeme, ano, jak říká ten pán, rychle utíkejte, je tady pán zubař, chce vám vytrhnout všechny zuby, co máte v puse. Ano, pane zubaře tady. Tak rychle padáme od pana zubaře. Nejsem jak pan. Chlape, nebuď tam u toho pana zubaře. Jo. Čau. Co? Only one doors, nikde jsou tady one doors. Co tyhle, ne, tyhle. Tyhle? Marunka chce, wow, je tady nějaká skákačka, označíme se. Wow, tohle to nás nesmí říznout totiž. Tak, necháme to hezky vždycky zapadnout. A poslední, no, vidíte, holka chvátala. Jo. Čau, máme najít tady nějaký kladívko. Kam jdeš ty, malej kluku? Tamhle, myslím, za kytkou. Dáme... Jo? Za kytkou. Já jsem chytrá. Já ho nevidím, ale... A máme kladívko. Tak. A co teďka? Teďka tady musíme něco rozbít asi. Halo, kloučku. Tamto. Jasně, čau. Já jsem chytrá, že jo? Super. Nechte nám když tak kladívko. Ne. Přišli jsme o kladívko, ale tak snad už ho nebudem nikde potřeba. Doufám, že tu kladívku jsme neměli mít jako sebou. Tak, super. Tak, čau kluku. To jsme viděli už nikde. Tak opatrně. Tak tohle to byla pohodička. Pohodička, ale jenom opatrně, že? Přesně tak, rychle pomalu. Fuj, já jsem myslel, že spadnu do toho černýho malem. To čau je kluku. Červená. Ten doktor v rohu nesmí vás vidět. Jaký je doktor v rohu? Je tam pan doktor. Musíš sem. Tamhle pan doktor. Tak tudy. Doktore, nedívej se na nás, my pep s krátkou. Ahoj. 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 Tak, klasická skákačka. Hop. Wow. Co? Ano, jsme u klasický skákačky, tatínkovi to nejde, ale to nevadí, protože tatínek to skočí na po třetí. Takže mám ještě dva pokusy, když tak. Pizza. Mega. Tam máme jít, jaký dojde. Nedáme zkus. Dobrý den, ne, tady nemůžeme. O, zoubky. Wow, zoubky. Konečně jsme u zubaře, tak tady jsou zoubky. Co to tady je, malá? Co to tam? Jo, tady je někde venku. Nemůžeme se tam nějak proplazit? Ne. Tak jdeme sem. Takže tady je normální cestička. Opatrně. Tamhle zase určitě musíme najít někde kladívko, už to vidím. Nebylo tam někde kladívko schovaný? Ne, to asi jenom tam vlezeš. Jo, jen aby. Kudy tam vlezem? Kudy? Ne, ne. Kudy tam mám vlézt, lidi? Haló? Haló. Nemáme přijet s tamhle tím vozíkem. Co? Já zkusím skočit na ten sud. To by mohlo být řešení. No, počkej, já se podívám, jestli tady není náhodou, nemáme je s tímhle vozíčkem nikam. Ne, ne. Bohužel tím vozíkem nemáme jec. Dobré, nákoulek. To jsem se teda vůbec nedot. Tady o tohle malinkatej růžek si to myslí ta hra? Ne, to není vůbec pravda. Dobře, půjdeme úplně pomalu, lidi. Půjdeme maximálně pomalu, aby jsme se dostali k tomhle sudovi. Ne. To asi, když ho můžeš... Myslíš, že tam mám skočit na ten sud? Na ten sud nejde doskočit. Ale musíme, tam se musíme tady někudy jinudy, to asi není. No nic, rychle to proběhnem. Kam, tam to nejde vyskákat. Tak co, vylez? Ale tady to nejde vylez, koukej. Počkej. Les! Jo, jde, aha. No já ti říkám. Jak se mi to povedlo, sakra lidi? Vidíš. Ha? No. Aha, šup. Tak les potom dle. Po těch stranách. Takhle po tomhle. A to nejde právě, nebo po té straně, myslíš, že to jde? Jo, jde. Určitě jsme se tady zasekli úplně na jednoduchý věci. Teďka si všichni říká, ty šmara, vylez to, už sakra, vylez to. Dobře, lidi, já to vylezu. Ale klid, klid. No, vidíš. Vidíš, mám pravdu. Noob. Já nejsem noob, ty jsi noob. Taky ne. No. Jo, dobrý, já jsem se tím musíme jít kladívko. No, já jsem ti říkala. Tak to by mě zajímalo, kam máme jít. Budíš, doleva, tě. Doprava. No, musíme jít sem. Ty krásu, lidi, to budiště. Wow.
Wow. To jako když opravím ty počítače. Ne? Tak nic? Tak nic. Myslíte, že tady najdeme někde východ? Máte rádi bludiště, jestli jo, tak jste u dobrý hry. Ne? Tak tady se nechodí. No jo, ale Jeníček s Mařenkou si dělala za sebou třeba cestičku z chleba, že jo? A my tady žádnou cestičku z chleba nemáme. Takže budeme doufat, že prostě nějakou náhodou, maximální náhodou se dostaneme ven. Co to tady je? Slyším nějaký Doufám, že se nevracím. Jen tak nakouknu. Jo, Zoubková královna je tady. Zoubková víla tady má své zoubky. Fuj, ten je zkažený, žlutý, bošklý, bla. Musíte si čistit zoubky, lidi. Jo. Kdo si nečistí zoubky, chodí k panu zubaři jenom. Je, to jsou hezký kartáčky. Ne, ale nesmíš ani šlo. Že bychom ho vzali a vyčistil si zuby. Ahoj, tak Baru, teďka to bude hádačka. Určitě, kterou stranu máme jít? Tak vyber si, prostřední, levej, pravej. Prostřední. Ne. Tak pravou. Zkusíme pravou? Jo. Dobře. Jo, pravá je dobrá. Teďka jaká? Prostřední. Prostřední je dobrá. Leva. Asi prostřední. Takže máme ještě když tak dva pokusy. Tak. Takže to byla pravá, prostředňáčková. Prostřední a prostřední. Prostřední? Jo, Varunka to uhodla, super. Teďka co? To je normální skákání. Yes. To je easy. Peasy. Fuj, jsme se vůbec. Čau. Čau, čau. Tam máme jít. Chlape. Jo, tamhle jsou dveře asi. Ne, tady nejsou dveře. Sakra lidi, tahle ta skákačka je mega těžká. A tady je zase nějaký lezení. Aha, už to vidím. Hopla. Tak. Je. Wow, tak tohle to máme přeskočit, je to velký, pojďte, je to velký jako my. Ale co kdybychom šli tady po týmhle tomu, to bychom to pošidili úplně, koukej, hele. Ne, tam se nedá vyskočit. Tak vidíš. To nevadí. Tohle to bude těžký, protože je to fakt vysoký lidi, je to mega vysoký, je to vysoký jak my, podívejte. Hop, hop. Ne, už jsme tam byli dvě, jsem viděl před koncem. Barunka se už na to nemůže dívat vůbec. Já se jí nedivím. Máte si tu hru s Raiderem, tak tady to je samý, tady taky. A ty se světelnýma mečma, lidi. Kudy kam na tohle? Označce. Hop, označil jsem se, doufám teda. Tohle to je easy, to mě baví, ale ty velký skákačky. Čau, kam máme jít? Co? Asi na to. Keep jump. Kam máme jump? For this. Daddy. Tak to bylo úplně jednoduchý, chápu toho kluka, co nám chtěl říct. Ahoj, vy tady máte kytky. Aha, takže musíme jít až sem. Hopla. Hopla. Je, tady jsme u těch aut, jak tady jezdili. Nemůže. Tak pozor, babi, řekni mi, kdy mám běžet. Je to hrozně těžký. Teď! Teď? Já třeba. Teď! Dobrý. Říkej. Teď! No, tak. Pozdě. Musíš rychlejc. Ne, ty jsi to řekla pozdě. Teď! Ale tohle je kluk prostě, úplně na pohodu, jo. Úplně to projde celý na poprvý prostě. Vždycky se musíme takhle podívat, když jste na přechodu, tak se vždycky musíte podívat, jo. Tak, pohodě. To vás nemůže nic srazit. Zelený autíčko poslední, jdeme. Mega konec, bereme. Já ti tohle. Bereme si, já si to odměnu, počkej, já si to odměnu, čau. Ne, to nedáš. Jo, tohle to můžem si to vzít? Nemůžem, to ti tam. Dobrý den. Heslon. Ono nás to hodilo k obyky kadeřníkovi, ale my tady nechceme vyjít, protože u kadeřníka si to můžeme zahrát někde jindy. Takže mějte se krásně a... A mějte se krásně. Čus, bus, autobus. Autobus. A já se chci vrátit tam, já jsem tam chtěl lítat prostě. No nic, příště když tak lidi. Jak tě k tomu panu Sumaři?